Ahoj, já jsem Bartix, vítejte u dalšího dílu z Construction Simulatoru. Minule jsme dodělali tu větrnou elektrárnu a dneska se podíváme asi nejspíš na to, na tu skladiště z kanceláří, aby jsme si zase trochu vyzkoušeli něco jiného. Protože ten most, ten je opravdu na dlouho, ten uděláme když tak až potom později v nějakým jiným díle, ten je za obrovský prachy, skoro za milion. Takže to bude opravdu dlouho. Tak zkusíme skladiště z kanceláří, tam je toho taky dost. Tak, je potřeba promluvit si s předákem, ale tady na firmě, takže já tam doběhnu. Právě volal nějaký chlápek z průmyslové čtvrti u přístavu. Jeden z jeho zaměstnanců prý mu doporučil naši firmu. Říkal, že se znáte. Jasně, že známe. To bude ten člověk, kterého jsem potkal v přístavu, když jsem tam vezl ten transformátor. Příjemný chlapík, co chtěl? On nic, jeho šéf, plánuje stavbu nového skladiště a vybírá si stavební firmu. A hádej co, dal tu zakázku nám. Řekl bych, že je to hlavně díky tomu, že jsme přímo tady na místě. Hned se do toho dáme. To mě opravdu těší. Přestěhování do města se nám vyplatilo. Jasně. Čekat, dvojdomek. Jo, to nám dělá. Takže tam něco musíme zválcovat. A je dobrý, že ten přístav je hnedka tady, že jo? Takže tam, když tam budu potřeba přijíždět s něčím, tak tam nepojedu moc daleko. Tak, kde máme válec? Jo, tady. To je fakt úplně přes ulici jenom. Kolik tam bude stát doprava, když tam přesunu? To bude staveniště 2. Zadarmo, protože to není daleko. Dobrý. Wow. Cože? Tak jo, já jdu na to. Tohle to bude trvat tak půl hodiny, tyjo. Tak, tohleto válcování mi trvalo strašně dlouho, protože mezi tím jsem ještě... Mi tady někdo zvonil, takže jsem ještě byl pryč. Takže teď v podstatě už nahrávám více jak 10 minut. Tak, armování potřebujeme nějaký a já se kouknu, jestli tady je ještě nějaký válcování jiný. Tady není, tady taky ne, tady taky ne, tady taky ne, tady taky ne, samý beton hlavně. A nějak, něco na jeřáby. Jasně, takže ten válec já zresetuju. Už potřeba tady nebudeme vůbec. Každopádně, všiml jsem si, že tamhle je to místo pro jeřáb, takže bychom si toho tady mohli postavit. Abychom si to taky vyzkoušeli, jestli to jde. Jasně, 3000. No, není to úplně levný, dobrý. Ale máme ho tady, to znamená, tady můžeme teď úplně bez problému. Bez problému pracovat. Takže, 4x armování. Vejde se nám to na ten, jo, snad jo, na tenhle ten. Takže do stavebnin, prosím. Snad to tam nějak dostanu. Ahoj Prokope, potřebuji nějaké armování. Jo, ono když se to dá na sebe, tak se to tam vejde. Tady to asi nedokážu dát úplně ke kraji, což mě docela štve. No, nevadí, bude to muset zůstat takhle. Nevím úplně jistě, jestli se to vejde vedle sebe. Dvakrát, ale ono to asi nevadí, protože to můžu dát na sebe. A to nebude problém. Ale jo, tak nějak se to vejde vedle sebe. Sice docela blbě. Sakra, ale já určitě nedosáhnu tam na to poslední, že jo? Sice je to naložený dost blbě, ale jo, není to dobrý. Tady to, jak kouká přes tu korbu, tak je špatně. To spodní. Ty vole, tak to musím ještě opravit. Sakra.
jsou samý komplikace. Jo, konečně. Konečně se mi to podařilo naložit. Je to malý celku na to, no. Tak, takže pádíme s tím do přístavu. To je taky kousek. Očividně abych mohl... Jo, nemohl, tam je to zavřený. Tak, tady bych to mohl sundat tím velkým jeřábem, ale... Má to smysl? Ale jo, aspoň si ho vyzkouším, že jo. Ještě jsme ho neskoušeli. Tak ho průbnem. Tak potřebuje nějaký. Tady to máme krásný přehled po celém staveništi. A hlavně tím vemem spoustu náklad. Wow. Ale houpe se to, hodně se to houpe. Tak. Dva kusy tady. Tak. What? Wow. Dobrý. Tady to je pecka, jak můžu tady ty nakládat dvě na jednu. Dobrý. Tady si můžu tohle zresetovat vždycky takhle. My si to budu potřebovat. Teď to tady vyklidíme a teď pravděpodobně budeme vozit beton, teda předpokládám. A jakož na mixu ještě máme betonu relativně dost pořád, takže... Tak, teď se to zahryzlo. Dobrý. Jo, a tady bych to mohl... udělat taky tím jeřábem, že jo? Protože na něj se dá přidělat ten betonový ten. Ale jak to funguje... To si nejsem úplně jistý, ale můžeme si to vyzkoušet. Tohle auto se tady já nechám a zkusíme si teda jít do míchačky. Ještě mám 81%. Tak a teď by mě zajímalo, jak to mám udělat a teď na to budu muset nějak přijít. Protože tady to, tímhletím by to asi nešlo úplně ideálně. Nebo nevím, možná šlo, ale zkusíme to tímhletím. To znamená, že já možná, když tam... Já se podívám do toho nastavení případně, ale určitě budu muset... Čekat. Space... To ne. Doufám, že se nemýlím, ale mám pocit, že by to mělo jít, že jo. Dát tam ten betonovací. Nedá se to udělat takhle, že když tomu přijdu, tak to tam pověsím. Nebo si to k tomu musím koupit? Já teďko nevím totiž. Tady je míchačka, nemám to tady někde u toho? Ne. Já se podívám do nastavení, jestli to je někde v ovládání. To je flat top. Jeřáb. Pumpa na beton, bagr. Flat top. X, připojit náklad hardu, vysunout vozík jeřábu. Tady je jenom X, ale že bych... Ale nevím, jak mám... Jak mám připojit tu pumpu tam. Takže to asi... Asi jako úplně... Nebo že si to musím koupit? To asi snad ne. Tak není to ještě nějaký jiný ovládání? Není.
Tyjo, to, tak to si asi budu muset nechat pro příště. Když tak, jestli to někdo víte, tak mi to klidně napište zase do komentářů. Protože... Já nevím. Nebo jestli si to musím koupit. Čekat, já se podívám. Jestli si to nemůžu koupit na to. Jako přídavný vybavení, ale to tu asi není. Jako návěs ne. Určitě ne. Možná, že si to můžu... Ale že to jde i na tyhle ty jeřáby. Nemůžu si to pronajmout ve stavebninách. Teď to bude takový... Wow, jsme zase s 20x taxíkem. 5000, dobrý. Vybavení. Jasně. Je to tady. Je to tady a to... Aha. Jasně. A tak když už jsem to koupil, tak proto dojedu. Takže dobrý, už mi musíte psát do komentářů, už to vím. Teď je otázka, jestli na to potřebuju... jestli na to potřebuju vůbec do toho nalej beton z toho mixu, ale asi jo, že jo. No, určitě jo, že to je prázdný. A teď je otázka, jestli mi to zůstane a můžu se to nechat na firmě. Nebo jestli to budu muset kupovat po každý. To by byla pěkná kravina, že jo. A další otázka, jestli to vůbec zvednu tímhle. Že tenhle, mám pocit, že tenhle jeřáb to nemá vůbec nastavený. A má to tu velkou kuličku. Tyhle fakt, že jo, ono to nejde. Jo, jde. Tyhle už jsem se lék. Další otázka je, kolik se do toho vejde vůbec betonu. Dobrý. Už mi zase nejde jezdit s těma oporama. Předtím mi to šlo, teď už to asi nejde. Takže to nebyl žádný patch, ale spíš... Spíš jenom nějaký bug asi. Bugy. Teď jsem to mám neubrzdil. Tak, připřáhnem to. Tak, tady to postavím a zkusím do toho nalít beton. Uvidíme, kolik se do toho vejde. A jestli to vůbec takhle půjde, ale tyjo. To je docela vysoký. Dobrý, takhle to jde. Už to tam teče. Tak, už je to asi plný, to... Wow! Toho se tam teda moc nevejde. To nevím, jak dlouho bychom to dělali. Tohle se asi vyplatí, když je to nahoře a ta pumpa je furt asi lepší, že jo. Tak jo, tak můžeme začít betonovat.
jako jde to s tím celkem dobře, protože to ovládání je mnohem jednodušší než u té pumpy. Teď je otázka, jestli ty mezery hodně vadějí, co tam dělám. Ta pumpa má to ovládání dost komplikovaný, tady to je fakt jakoby mnohem jednodušší, no. Na to ovládání. Jediný, co je blbý, jak se to houpe hodně. Tak je potřeba jako si na to dávat bacha. Ale myslím si, uznejte sami, že to jde docela dobře, ne? Ty mezery, co tam nechávám, snad úplně vadit jako nebudou, no. Se docela blbě orientuje v tom směru, kterým ten jeřáb to je jakoby se hejbe, no. Protože ono si řeknete doprava, ale ono to potom, že teď doprava mám dopředu, dozadu mám doprava. Vlastně je to těžký, ale ono to asi teoreticky nebude tak špatné, nebude to úplně tolik vadit. Ale mě to nebude stačit, tyjo. Plně jen tak asi, nebo bude? Jo, bude, dobrý. Paráda, reset. Teďko mi to visí na tom? Nevisí. Takže se mi to nikam uložilo. Jo, ono se to položilo tady. Snad to tam nebude vadit. Tak musím vycouvat s tím nákajákem. Snad se to dá někam jinam. Ne, vadí to tam, sakra. Tak, v prvním řadě, než pojedu pro ty stěnové formy, tak se tam dojdu podívat. Jak jsou veliký, jestli je vůbec naložím, protože ty jsme tak ještě nevezli. Takže potřebujeme 4 stěnové formy. Já nevím. To se mi tam určitě nevejde. Dobrý, takže potřebujeme na to si vzít asi ten velký vlhek, no. Tak se ho vezmeme, no. Já se nic dělat, to budeme tam potřebovat ještě jeřáb a ten se můžeme nechat, protože asi toho povezeme víc těch stavebnin, předpokládám. Tak, let's go stavebniny, já pořád ještě nevím, kudy tady přesně je nejlepší jezdit, no. Já se to prostě nepamatuju ani, kde jsou ty stavebniny. Tu mapu nemám zmáklou. Tak, poslední kousek. Jako to, jak se to na těch jeřábech, na těch lanových houpe, tak není úplně jako příjemný. Že většinou, sakra, zase to otáčím na špatnou stranu. Většinou mi to prostě způsobí nějaký komplikace. Dobrý. Tak, hotovo. Jeřáb si tu necháme. Dobrá práce. Tak, sundáme. Já jsem si to vlastně mohl dát na sebe. A mohl jsem to pak vykládat po jednom, že jo. Teda po jednom, právě po dvou. Naopak. Pojď zpátky, houpni se. Samozřejmě by se to rozflákalo, že kdybych to takhle házel z výšky, ale čas nás tlačí. Blbý je, že ten jeřáb má jakoby zpožděný reakce díky tomu. Wow. Díky tomu, že se to vždycky zhoupne to lano. Jako je to realistický, že jo, to jo. Ale nepříjemný. Pro to ovládání, jak to je to těžký to ovládání. Tak, ježivý jeřáb, hák pryč. Jasně, to by mělo stačit takhle, ne?
Tak, pryč odsud. Vyjedu z toho vůbec. Tak, máme tu. Počkej, dělně jsi už taky dokončil. Tak a máme tu takovýhle sloupy. A ty máme zabetonovat? Nejspíš asi jo, no dobře. Tak si vezmeme betonovací nádobku. Touto bude dobře, ne? Právě že na tohle to by mohlo být ideální, jako. Přece jenom ten jeřáb má mnohem, ten dosah po tom staveništi prostě mnohem lepší, no. Akorát do ní budeme muset dostat trochu víc betonu. Tak tohle je šílený. Já vůbec nevím, jestli jsem se do toho trefil, ale asi jo. Jo, vypadá to, že to je plný betonu. Tyjo, tohle, tak tohle to je šílenost. Utěchou je, že mi na to bude stačit ta jedna, ta. Bohužel. Jedna nádobka, ale bohužel to, jak se houpe to rameno. A to vlastně ani nemusím vypínat, ona je výhoda, že to neteče ven. Tak tohle to je řádný oprus. Ale zařekl jsem si, že si vyzkouším všechno, tak... Takže si to musím vyzkoušet. Ono, když člověk se zvykne na to, jak se to houpe idiotsky, tak se to potom dá jako vychytat, no. Ale jako... Už jsem v téhle hře dělal teda jednodušší věci. Tak to je zase dělňas dokončil. Jo, nedokončil. Jo, dobrý, já to mám dokončený. Dobrý. Takže tohle to si dáme na stranu. Vedneme si ten hák někam pryč, ať nám tady nedělá problémy. Tak dobrý, máme nějaký sloupy, takže mi potřebujeme nátěr zdí a pytle cementu, no jenže to bude... To bude malý, že jo. Co vůbec ještě budeme tam dělat tady v té zakázce? Potom zase beton. A zdi z cihelny, ty ve cihelně jsem snad ještě nebyl. Těsnění asfalt. Tak, jak vypadá nátěr zdí? Dva. To je asi malý, že jo? Jo. To je tady. V pohodě, tak na to nám stačí. Tenhle ten náš. Tak, první várka Primalexu. Tak, druhá várka Primalexu přijde na ní. Ať to můžeme potom složit zase v celku. Tím si ušetřujeme hodně práce. Wow, tak trošku níž, pane. Tak, říkali dva pytle cementu a ne dvě palety cementu, tyjo. Tak, tohle to chtějí na konkrétní místo. Tak to dostanou na konkrétní místo. Tak, já zkusím chytit tu spodní. What? Wow. Ne. Do háje. Tak, něco se nám to nezapočítalo. Ale co? Ten nátěr zdí
Tadle to nahoře asi, že jo? Nemůžeme to dát na to. Dobrý. Dobrý, takže tady hák pryč. Tak, teď samozřejmě nemůžu vystoupit, protože je to špatně natočený. Dobrý. A ještě musíme vyjet tady s tím naším terénním vozidlem. Zase. Zase ten samej oprus. Tohle to je prostě... No, já nevím, no. Já nevím, jak bych to nazval, ale tohleto video už je skoro delší, než to s těmi větrnýma elektrárnama. No ne, naštěstí nemusím dělat všechny. Stejně jako minule mi to nějaký odpustí. Nejspíš. Doufám. Tak, hotovo. Tak, vypadá to, že musíme... Dáme si to sem takhle na kraj. Tak, vypadá to, že musíme do cihelny dát ty zdi, jasně, a na přímo je sem jeřábem namontovat. Ale já cihelnu nemám vůbec odkrytou. A absolutně ani nevím teďkon, kde je. Jo, je tady, ona není zas tak daleko. Ale necháme se to asi do příštího dílu, protože tamto ten díl jakoby bude lepší, že bude kratší trochu. A v příštím díle si tu zakázku doděláme. Protože opravdu já už toho mám docela dost. Jo, ono toho bude, ještě tam něco bude, tak si to doděláme a zase začneme třeba nějakou jinou. Nebo dáme třeba nějakou nadrozměrku příště ještě. Protože tady to mi trvalo strašně dlouho. Ono, vy to máte prostříhaný, takže to nevidíte, ale to se dělá fakt blbě. Takže tohle to jako... Už toho mám plný zuby. Tak jo, takže příště se mrkneme na cihelnu, kterou jsme ještě jako jedinou neodkryli. Asi předpokládám jako jediný místo na mapě. Takže tam se koukneme, koupíme ty prefabrikovaný zdi nějaký a dáme je sem. Nadáme je do těch míst, kde mají bejt a doděláme tuhle tu zakázku. Takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, dejte like, pokud ještě nemáte, dejte odběr, mrkněte do popisku videa a já se budu těšit zase příště. Mějte se krásně. Čau, čau.